Takže Kopanina poráží Bohemians Praha 2-0 a své pocity nám řekne Jika Salim Hebouse. Tak Sali, je to tvoje. Konečně Kladný, konečně. Pať pán Bůh, že jsme porazili ty krizový dvě remízy. Jsme se tomu s klukama smáli, že vlastně máme krizi, jakoby dvě remízy. A Jirka spočítal ty nějaký prostě bilance, tak jsme vlastně koukali, že jsme možná jeden z nejlepších týmů v Evropě. Na bilance samozřejmě, nebavím se o výkonnosti, ne. Teďko vážně, spokojenost. Šli jsme tomu asi víc naproti, no samozřejmě nebylo to dneska moc o fotbale z obou stran, no škoda, že ty podmínky, které dneska panovaly, jednak vítr i ten stav hřiště, tomu fotbalu moc nepomáhali, no. Ale já myslím, že jsme tomu šli víc naproti, měli jsme víc šancí v tom utkání a to služeně jsme vyhráli. Ráno Střeboradice zvítězili v Ohlných skladech, takže my jsme byli poprvé v situaci, kdy jsme mohli ztratit vedení. Sledoval jsi to? No, to nějak moc nesleduju, tak já koukám na to, aby jsme spíš vyhráli my a jestli hrajou třeba Radice, to nějak extra nebere, no tak jako před náma x kol na jaře, takže tam se ukáže, až kdo na tom bude líp. No, to třeba Radice mají výborný mančáv, nejenom oni Královice, i vlastně Bohemka má super tým, takže já myslím, že teď je to předčasný, ne, koukám na to. Nebyla škoda, že tyhle ty soupeře se nepotkali za poněkud lepšího počasí a i jakoby třeba jarního, kdy ten fotbal by určitě byl lepší, protože i na tomhle terénu a v té zimě, zejména na první půli, jsme diváci viděli pěkný zápas. No, tak to je pravda. Myslím si, že kdyby bylo třeba takový počasí, jako ty podmínky, jak tady byly asi před měsícem, s kým jsme hráli, tak by to bylo podle mě super utkání na přebor. Podle mě hráči tam mají zkušenosti z vyšších soutěží a myslím si, že by se diváci pobavili líp než dneska. No. Důležitý moment těsně před poločasem. Gól Tomáše Pešíra a vyloučení hostujícího hráče Pařížska. No, tak asi zřejmě rozhodčímu. Asi tam byla nějaká nemístná kritika. No. Tak asi opravdu, já nevím, já to neumím posoudit. No. Tak rozhodčí to posoudil, jak toho. No. Tak ten gól do šatny, zapaď pámu, že Tomáš protrhnul svůj penaltovou sérii, pěkný gól, hrál dneska je dobře, hrál dobře i dozadu v té defenzivě, něco jsme si řekli během týdne a myslím, že kluci to dneska splnili v plný míře. Ne. Oba dva elitní útočníci se neprosadili, takže spokojenost. Jirka zase shut up. 90. minuta Pepa Fárka 2-0, našel si střelce? Já myslím, že Pepa si to zasloužil, protože jak si sám říkal, ležel týden tady pod výřivkou, spravilý a zaslouženě, to byla ta odměna, no, třešení na hrotu. Šel tam s tím úkolem skorovat na poslední minutu? No, tak tam je každý skorovat, ale tak u Pepy Kavik to asi nečeká, ale o to jsme měli všichni větší radost a kabina dneska bude Pepu v gol oslavat dlouho noci. Poslední otázka směřuje na tvoji mikinu, protože to je ta vítězná, Salimku, je to pravda? No, chtěl jsem jí věnovat klubu po skončení sezóny, někam se ztratila, jsem jí teď po dlouhých anabázích jsem jí našel, myslel jsem, že jí teda nechám pověsit tady jako u drahušky, ale ještě štěstí, že jsem jí na to dneska jsem jí sundal a zase nám asi pomohla. Salime, děkujeme a držíme palce do posledního kola, kde nás čekají Královice a doufám, že přivezeme 3 body. No, tak to doufáme každý zápas, takže taky díky.